srdečně vítám u dalšího videa. Bylo toho teďka strašně moc. Nehledě na to, že vás už vítám jako daná paní. Teda je strašně zvláštní. Já jsem už natočila i 3 videa během léta, ale tím, že už to prostě není takový aktuální, tak si říkám, že už to video vůbec zveřejňovat nebudu a že se pustím do nových videí. Uvidíme, jak to dopadne. Ano, Kevine. Koláčku, můžu prosím, jenom? I love you. Abych mohla fungovat, tak potřebuji mít doma prostě pořádek. I tu hloupou skříň, jako já potřebuji to tam mít poskládaný. Teďka, co mám ve skříni, to je něco šíleného, já pořád něco hledám. Prostě nemůžu najít jenom blbý nějaký tričko, nevím vůbec, kde ho mám. Mám plno prostě věcí v té skříni, které jsou tam úplně zbytečně. Strašně bych si potřebovala udělat nějaký takový ten obrovitánský úklid, abych se zase dala do té svojí rutiny a mohla normálně běžně fungovat, protože já to prostě nezvládám. Když to kolem sebe nemám uklízený a žiju v chaosu, tak i v mojí hlavě je šílený chaos. Tím, že my jsme si všechno zařizovali, ano, lásko, tím, že my jsme si všechno zařizovali sami, hodně toho pití nám zbylo, takže tady všude různě po bytě máme naskládaný PET lahve a já prostě PET lahve úplně nesnáším, snažím se co nejvíc nosit svoje flaštičky na pití. A měli jsme vlastně i plno alkoholu, tady toho bylo fakt strašně moc. A pořád je tady toho strašně moc, ale už jsme to nějak tak aspoň uklidili. Já jsem vás jenom tak chtěla přivítat, jsem byla ve městě a když ty furt na mě tak koukáš, vůbec se mě teda nechce, ani nestíhám v poslední době vařit. A po cestě domů koupila takový meníčko, fazolový guláš, tak se na to moc těším, s porkovou polívkou. Tak se jdu teďka najíst, pak sednu zase k počítači na chvilku a pak až udělám, co mám, tak zase tady začnu něco málo uklízet a dělat a musím už to udělat, abych mohla začít fungovat. Je čas oběda a já už mám fakt strašný hlad. Musím si ještě vyměním si brýle za čočky, protože čočky jsou úplně úžasný, ale někdy když přijdu domů, tak si dám většinou brýle, protože s nimi vidím i trošku líp na počítač. Prostě mi to tak nějak víc vyhovuje. Ale dneska jsem byla u paní doktorky a mě to strašně baví, že ona se mě vždycky dívá na ty čočky a říká, jo, tak vy máte tu pravou čočku, ale prasklou. Říkám, aha, netuším. A ona, no, tak si ji určitě vydělejte a už si ji vyměňte. Říkám, ano, paní doktorko. Tak mě vždycky snažili ty čočky vyhazovat. Tak, paní čočko, musíte jít na vyhazov. Hlavně, jak máte nepořádek ve skříních, tak já tam mám prostě v šuplíku, jsem tam měla prostě naskládaný čočky, balíčky s čočkama. Nevím, kde je balíček pravých čoček, to prostě netuším. Když si představím, že tohle jsem nedokázala udělat asi před 3 měsícama a brečela jsem tady utopení zkroucená, ať mi Lukáš tu čočku přijde vyndat, že prostě to nezvládnu. A teď si ji prostě jen tak vyndám sama, jen tak prostě mimo někde, tak to je něco úžasného. Takže mám brejle. Musím se teda převlíct. Viděla jsem, že ten guláš je nějaký červený. To bílý tričko by nepřežilo. Tak, už zase vidím na svět, tak to je krásný. Jdu se převlíct a jdu se konečně najíst. Ohřátá polívka za mě je úplně nejlepší polívka, když je tak horká, že si spálíte jazyk. To prostě, polívka nemůže být vlažná, nemůže být teplá, musí být vroucí, úplně vařící. To je za mě aspoň úplně nejlepší forma polívky, ve které může být. V poslední době se snažím víc a víc jíst u stolu, ale tady tyhle dny, tím jak to tady vypadá, tak jsem úplně rezignovala. Máte tady volno, pane. Už jsem si zacvičila, umyla jsem se a můžu jít konečně uklízet
Tam ta místnost, tam ten gauč, to je zase úplně na jiný den. Ale teď začnu tady tou skříní, hlavně tady mám pořád strašně moc věcí a mě to hrozně vadí, když je tady tolik věcí. Jdu se do toho konečně pustit. Ta dyně se mi vůbec nelíbí, prostě jsem myšová celá a vůbec mi to nesedí. Možná si jdem úplně pryč, protože se na ní nechci dívat. Moje prázdné čočky. Tyhle jsou plný, ale jsou levý. Nemám prostě pravý. Nevím, kde jsou. A to jsem dostala od svojí sestřenky na festivalu, takže jsem potom z toho pila celý festival. A je to moc pěkný. A tady mám od kamarádky, která mi připravila takový plakát na rozlučku se svobodou. Úplně nádherný. Ten si tady taky musím někam vystavit. Ale prostě nevím kam. Nemám prostor. Je tady toho na můj vkus hrozně moc. Úplně bych si tady půlku věcí sklidila, ale prostě nemám kam. U mě určitě platí to, že čím méně, tím líp. Vlastně nemůžu vůbec takhle jako otevřít ten šuplík s těma ponožkama. To je strašný. Takže já všechny ty ponožky vyhážu, vysaju vnitřek té skříně a udělám to tak u každého šuplíku. A bude to čistý a vysátý a bude tam snad nějaký řád už konečně. Já jsem si nakonec celý ten šuplík musela přenést vedle, abych se tím prohrabala, protože tam byl vážně strašlivý nepořádek. A dokonce se tam našla i ty svoje pravíčočky, takže první úspěch. Krásná práce. Šuplík otevřu, nic tam tomu nebrání, mám tam přesně ty věci, které nosím a nic dalšího. Najednou už vím, kde co mám. Já jsem vedle dělala to skříň a mám tam nějaké letní věci a ty letní věci si teďka nemám kam dát. Takže si říkám, že teďka půjdu na tu skříň, co mám tady v obyváku. A tam jsou právě úplně suprový organizéry, ve kterých mám právě vždycky všechny ty zimní věci přes léto. A potom vlastně na zimu, na podzim si tam dávám všechny letní věci, šaty a tak. Já si teda teďka tady vyndám ty organizéry a ukážu vám, jaký to jsou. Jsou to vlastně tady tyhle, já mám dva, tak ještě si tady musím vytáhnout ten jeden. Tak, tady mám všechny ty zimní věci
ale protože to nějak nestíhám, tak asi si všechny ty bundy nebo všechny ty zimní věci, co tady mám, tak si je teďka hodím na příčku. Pak si musím teda projít tu skříň, abych viděla, co tam je za letní šaty a který budu chtít schovat. A hlavně je to důležité v tom, že tady už mám velkou hromadu letních věcí, které byly tam v té komodě. Takže rychle se jdu do toho pustit. Já jsem si dřív různý trička dávala vlastně klasicky do komody. Já jsem vám to ukazovala v nějakým tom minulým videu, já to tady někam zkusím dát a skládala jsem to podle metody Marie Kondo a bylo to super, vypadalo to super, ale potom, když si to tričko vezmete, tak je to celý nějaký pomuchlaný a musíte to žehlit a je s tím strašně moc práce. A ve výsledku mě vážně nejvíc vyhovovalo, když ty trička, ty rádoby hezčí, jsem si vždycky nechala tady v té skříni a měla jsem ji pověšený, že jsem si vždycky jenom to tričko vzala a mohla jsem jít. Ale fakt to krásně vypadá, já to třeba používám tady mám sportovní věci a to si vždycky ty legíny prostě krásně, legíny, mikiny, ty trička, crop topy, co mám, tak to se nádherně vleze semka do těch organizérů a můžete si rovnou vytáhnout a ty většinou ty sportovní věci nemusíte žehlit. Ale vážně ty trička, tak jako nechcete chodit po muchlení. Nesmí chybět zase vysavač. Ono se to nezdá, ale v těch blbých organizérech se drží hrozně moc prachu, chlupů, špíny. Já vlastně včera, když jsem si umývala 3 šuplíky, tam bylo tolik prachu a to tam chodím každý den a myslela jsem si, jak tam mám čisto. Ne. Určitě si i minimálně 2krát ročně dělejte tady takovýhle organizace skříní, abyste si to mohli tam i vyčistit, vymít to všechno, protože jak dlouho jste nebyli ve skříni, nebo jak dlouho jste si už takhle netřídili tu skříň. Kolik tam asi budete mít prachu, špíny, chlupů? Vážně se to nezdá, ale je tam toho dost. Si říkám, že si tam už asi rovnou dám ty letní věci tady ze skříně, protože kdybych to pak měla ještě speciálně třídit zvlášť tam tu skříň, tak už rovnou si to šupnu sem, takže to bude asi nejrychlejší. On si tam uslal paneček. Toho budu teďka trošku rušit. Kuku. Kevine, já si jenom tady vezmu nějaký šatičky, jo? Klidně hajej dál klidně, ano? Jsou ty šaty totiž dlouhý a určitě ho budou rušit. Mimochodem, všechno, co si budete zase uklízet do těch krabic, tak by mělo být vypraný, vyčištěný. Já mám všechno, co mám tady ve skříni, tak jsem si to teďka nedávno prala. Tak si to můžu uklidit, ale určitě na to nezapomeňte, abyste si to vyčistili předtím, než si to uložíte. To jsem se úplně zamilovala. Jsem nikdy nečekala, že bych mohla nosit takový šaty, ale jsou úplně úžasný. Mrzí mě, že je teďka musím schovat. Fakt jsou skvělý. Moc se mi líbí.
jsme zase u mojí komody, tady ve vedlejší místnosti. A tady vlastně ty světýlka, tak to si tady aktivně vyzdobil Lukáš, že to tady chtěl mít trošku, protože on tady má pracovní počítač, tak to tady chtěl mít trošku už vánoční, tak si tady oblepil světýlkama futra. A já konečně se jdu ještě vrhnout tady na ten šílený šuplík, kde mám kalhoty. Já vlastně tady nahoře mám kalhoty, které nosím. Ty jsou úplně super. Tady mám 3 kalhoty, jinak teda většinu času nosím legíny. Tady mám strašně moc nepořádků, mám tady taky nějaký zbytky organizérů, prostě. Mám tady taky ponožky, prostě hrozný věci. Mám tady plavky a je tady plno kalhot. Fakt tady mám strašně moc kalhot, který teďka musím probrat a musím zjistit, jestli mě jsou nebo ne, protože vlastně jednu dobu mě nebylo vůbec nic. A pak teďka momentálně, jak jsem zhubla docela dost, tak bych třeba zase mohla nosit ty kalhoty, takže se tím musím probrat. Ale tady ve videu to asi úplně dělat nebudu, protože to video by bylo na 10 hodin. Vlastně si vyndám z toho úplně veškeré ty věci, v klidu si to rozstřídím a vložím si tam zpátky jenom ty kalhoty, které teďka budu nosit, unosím je. Mně už tady taky ležely asi 2 nebo 3 roky nějaký svetry, který jsem vůbec nenosila, věděla jsem, že nosit nebudu a teď se mi je konečně podařilo prodat na Vintage, tak jsem ráda, že budu dělat radost zase někomu dalšímu a musím si to tady taky přirovnat. Jo, tak tady ty jsem hledala, to jsou moje neskutečný. To jsou tyčinky do takových těch aroma lampiček. Ježišmarja, neskutečný Petro, fakt. Hrůza. Tady mám asi 3 džíny, který nosím. To budu chtít udělat úplně jednoduše. A takhle je dám do 3 částí. Nemám tady moc prostoru, ale nějak to zvládnem. Mám většinou takový hodně oversized mikiny, takže jsou hodně volný. A jsou takový zmačkaný vždycky. No, nevím úplně, jestli si ze mě vzít příklad, ale mě to takhle vyhovuje úplně nejvíc. Tohle už byla poslední část. Musím říct, že bylo to dost náročné to všechno takhle udělat, všechny ty části v našem bytě, ale jsem moc ráda, že jsem se do toho pustila. Konečně to mám všechno rozstříděný a věci, které teď momentálně nosit nebudu, tak mám schovaný a zbytečně mi nezabírají místo. Konečně vím, kde co mám a určitě vám doporučuju, jestli jste si dlouho nedělali pořádek ve skříni, abyste se do toho pustili. Chápu, že teď před Vánocema na to asi nebudete mít úplně náladu, ale třeba po novém roce, jako takovej nový start, si myslím, že to je úplně ideální. Já jsem si říkala, že i tak to video vydám teď před Vánocema, jestli třeba mezi svátkama budete mít čas a chuť, ale já už bych to potom nikdy nezveřejnila.
A chtěla jsem vás zase pozdravit po svatbě a po tom všem, co se nám zase dělo teď poslední měsíce, tak už jste mi tady taky chyběli. To bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že si z toho alespoň vezmete inspiraci, i když třeba po novém roce, a budu se na vás moc a moc těšit zase u dalšího videa.